Battlezone 2000 je hra na Lynx. Vůbec netuším, co to je, jenom se tak domnívám, co by to asi tak možná mohlo být. A hnedka se to dozvím. Tak zatím mi to nic neříká. Ale vypadá to, že to má něco společného s těma tankama, jak jsem si myslel. Tak uvidíme. No jo, je to ono. Jsou to ty průhledné tanky. A budu tady zabíjet různý vlny tanků. Aha, zabij 4 tanky, tak to jsem zvědavý. Je, co to je? Credit allocation 0, nemám žádný prachy. Auto setup, Wolf. Nebo si tady můžu něco navolit. Jo, já jsem si vyhodil rakety, takže mám 10 kreditů. Tady mám palivo, náboje, štít. Co je tohle? CPU enemy on. Jakože jsou tam nepřátelé zapnutí, já si je můžu vypnout. Jo. Co tam pak budu dělat? Dám si teda OK. No jo, je to ono. To je ta hra, co jsem si myslel. Z automatu, tamhle na radaru vidím něco před sebou. Tohleto. Tímhle můžu střílet rakety. A to nevypadá jako tank, tohleto. Třeba je to nějaká mina. A tamhle druhá tečka. Která se hejbe. Tohle je tank. Jsem ho trefil. A druhým tlačítkem už nic nedělám. Jsem hodil jen jednu. Tak jsem ho zabil. A nevím, co jsem tím druhým tlačítkem střelil teda. Tady něco střílí po mně. A až mi dojdu náboje, tak budu dělat co? Průhledná ta. Tohle to, co to je, ty strom. Tady jezdí další. Proč se nemění ten ovlad, ten zaměřováč? Jakože to můžu trefit. To je sice hezký. Jau. To když do něj střílím jak bláze na vonic. Jak je to možný? Třeba zepředu má nějaký pevnější štít. Co je? Už to není. Skoro 1200. Počkat, a můžu teďka střelit tím druhým? Můžu. Ale jenom jednou. Pojď sem. Druhý musím střílet akčně. Na mě něco letí, nevím, co to je. 1000, že jsem ho trefil z boku. O! Až by to bylo tak vymakaný. Vlna 2, 200 sekund. Na to mám. Získám 2000 bodů. Nebo jsem získal. Mám pořád stejné věci. Mám 10 raket. To je za nesmysl, 10 raket a 35 nábojů. Není ta raketa to, co jsem vystřelil jednou a pak jsem nemohl. Asi to se to nabíjelo, nebo co. Co je ten auto setup? Aha. Teď si vyberu tank. Tohle má víc raket. Tohle má větší štít. Co když si vemu tohle? Bude mít nějakou nevýhodu, že to nemá rakety. Ale já jsem stejně střílel jenom tím, zkusíme to, uvidíme. Jo, takže můžu střílet jenom tady tím, to je asi nějaký kulomet nebo co. Tím druhým střílet nemůžu, a s tím jsem stejně předtím vystřelil jenom jednou. Musím furt pohybovat, mě něco nezabilo. Tak, zabito. Zabito. Co je tohle za baráček? Když tam dojedu. Nějaký prostě kvádr na zemi. Ale tady je tank. Už mám polovinu nábojů. Zabito.
rychlej, už není. No a já za chvíli nemám náboje. Asi mám zabít ještě dva. No já mám, no. Tak teď už nemám náboje, co teď budu dělat? Teď nebudu dělat nic, teď já tady umřu. Což najedu radši na tuhle tu minu, nebo co to je, abych aspoň zjistil. Nic. Hele, mě nabývá náboje časem. Takže mám ještě šanci. Nejsviští. Ne, nechci umřít, mám štít. No, málo, hezky jsem sejmul ještě dva. A jsem to dal. O, tak to už jsem nečekal, že to dám. No, asi bych si to... Když si jenom ty rakety... Bude mi to k něčemu, kdyby byla aspoň naváděcí, což oni nejsou. Oni jsou asi silný, že to vystřelím. Když to něco trefí, tak to hodně zničím. A pak dlouho čekám, než se to nabije, možná. Takže já jsem měl teďka štít 40. Asi to tady můžu měnit. Palivo. Tady bych si dal ammo takhle o něco mý. A tady je raketu, ne? Ta bude dražší. 3, 4, 5. Tak to on nemá vůbec rakety, nebo... Jo, 10 stojí. Takže teď mi dojde palivo. Zkoušíme. Co je tohle? To je zeď. Jo, to je nějaká průhledná zeď prostě. Teď jsem udělal raketu a zabilo ho to. A byla asi naváděcí, nějak se to zahlo, nevím teda přesně, jestli opravdu. Cítnu. No tak to asi nebylo ono, že minule jsem ho trefil z boku, že by to něco vyřešilo víc. Teď jsem ho zabil normálně ze strany a taky jsem dostal tisícovku, asi je to od toho typu. To je nějaký závodník. Tak jdu k tobě, ale... Na formule. Došly mi náboje. Tak já jedu pryč, tamhle na měsíc jdu. Radši budu trošku zatáčet. Tady objedu tenhle stromeček. Ale to mi dojde palivo. Protože mi to nedobývá. Náboje mi nedobývají. Nemusím něco sebrat? Nesebral jsem něco minule. Tak mi dochází palivo. Když jsem přejel tu minule. Aha, to jsou náboje. A nemám palivo. Že nemůžu jezdit. Už toho moc neseberu. Trefí, tak mě to asi trefí. Takže teda ještě z místa zabiju. No a teď už nemám vůbec nic. Teď se nemůžu hejbat a nemůžu střílet. Takže můžu jenom koukat, jak mě zabijou. Tady to UFO tady podlítá. Tohle do mě střílí. Hlavně, že jsem si koupil tu raketu. Dobrý, no. Tak to byl ztracený jeden život. Tamhle nahoře mám nakreslenou raketu. Jo, takhle. Že to já mám jako tři třeba, jo. Teďka mám jednu, no, když jsem si koupil jednu. Počkat, tohle toho, kdybych zabil tou raketou. Tak ho to ani nezabije, paráda. Tak to je opravdu účinný. Víte, tamhle žije. Já mám prostě zabít několik a zbytek tam nechat. Tamhle dole mám čas, nějakých kolik mi zbývá si zabít a tamhle je něco. Nula. No, takže já si tohleto sundám, přidám si palivo. Rakety nechci. Jasně, tady to vidím. To jsou tři rakety můžu mít, jsou tam tři obdélníčky, takže asi tři rakety jen.
Asi možná jsou dokonce i naváděcí. Ale to teda nevím, jestli se vyplatí. Tady, co jezdí? To je zrovna ten rychlej. To zkusím, co? Tohle to si vemu. Jsou náboje. Ještě bychom mohli zjistit, co je třeba štít. Já nemám čas, jasně to vidím. Zabít mám ještě dva. To. Jo, takže ještě jednoho zabiju. A mám to hotový. No jo. A ještě ten poslední ukazatel, musím zjistit, co je. Takže nechám to, jak to je, pokračovat. 5000, to je nějaký bonus, který dostanu asi. Mám to zase tenhle rychlej, toho nemám rád. Tak je tu hej. Nejde tady moc u mě. Že ho trošku eliminuju. Tak, teď bych si mohl něco pozbírat, kdyby tady neotravovali ty další. Nejsou další. Tak to si toho tady moc nepozbírám, ale budu muset asi, jak tak koukám. Nebudu muset, už to mám? Jak to že? Už tady nemám koho zabít. Tamhle, ta sopka, jak tam soptila. Normálně. Byla animace jako blázen, na mě došly náboje. Nevím, jsou tady někde. Nikde tady na silnici nevidím nic. No, tak to není dobrý. Tamhle něco. Tady něco svítí. No jo, náboje. To nevypadalo, že by mi nalo náboje. Jo. Taková raketa kolem letěla. Kdyby to UFO, ne? Co jsem zničil? Nemám štít skoro. Teď už jsem si vzal štít, hele. Zebral jsem si něco dalšího. Jsem ho krásně vůbec netrefil, ale... Tady byla asi nějaká jiná mise, co tady mám dělat? Seberu si tohle. Náboje. Tohle štít, to je esko. No tam je ten hnusnej, to nechci. Zničím, tady je ufon. A nemám náboje už zase. A už nemám ani palivo. Tady něco leží. Doufám, že tam dojedu. Štít. No tak to už nikam nedojedu. Ne. Fuel. Ježíš, já zůstanu metr, tak vystoupit a doníst v kanistru. Ani náboje nemám. Jde jenom čekat na smrt. Au. Tam nemusím jet. Tady jste. Tady je asi nějaký kvádr. No, netrfím prostě. No, konečně. Ale nevím, co je to UFO. Ale asi to tady dost otravuje. Co je tohleto? Měl jsem to zničit náhodou jako cíl. Došly náboje. Když zastaví. Tady něco leží. S. Štít. Tamhle něco leží.
Fuel? Co je tohle? Ty fuel? Tamhle je ufon, toho nechci. Tady je, poměš je. Uhni! Tady něco leží. Štít. Jako dobrý, ale bych rád něčím střílel. Amo, dobrý, konečně. Ještě si teda pozbírám tady ty věci, když už... F-ko. Slyším ufona. Sejmutej. Co tady? Tak a teď, ale tohle jste nečekali ode mě. No. No, ale teda jako nevím. Co to mělo znamenat? 6000 bodů mám získat, aha. On je to takhle pozměněný. Proč mi nedají nějaký věci navíc? Chtějí pořád víc po mně a nedají mi tamhle, abych si dal víc nábojů a podobně. Pak tam běhám a sbírám to. 6000 bodů. Aha, to je takhle udělaný. Jako cíl. Tohle vypadá jako A. Jako náboje. To nečekal. Proč se otáčím takhle blbě, když ho vidím na radaru? Tady už asi sopka není. Bych chtěl vidět ještě sopti copku. Bude unikat, až neunikne. Teď si to jemu. A nedalo mi to nic. Taky dobrý. Tohle jsou náboje? Ano. Nějaký stromeček, to mě nezajímá. Nevím, jestli se to úplně takhle bez těch raket má hrát. Ještě 4300 bodů. 4. Pozbírám si tady cestou něco. Ammo. Nějaký štít by to taky chtělo možná. Fuel. Nepohrdnu. Hele, sopka. No člověk se tady nemůže v tanku ani pokochat. Ufona slyším. Ne, proboha, neotravuj. Co jsem trefil úplně omylem. Já jsem do něčeho naboural zezadu. Ještě 2300 bodů. Takže docházejí mi náboje. Jsem tady někde něco viděl, musel jsem tam couvat a teďka už vůbec nic nevidím. Tady. To bude zase to dvojitý nic, ne? Samozřejmě. Možná mi to dalo body, a to jsem si nevšiml. Zase dvojitý nic, mám 2000 bodů. No tak co to je? Štít je dole. Tak si ho doberu. Tady si vemu zase dvojitý nic. Co to sakra je? Nic mi to nedává. Náboje nemám. Hlavně, že mám palivo, protože aspoň můžu někam si něco jít sebrat. Náboje. Když mi dojde palivo, tak to je úplná konečná. Tak, teďka už můžu zase zkusit někoho zabít. Ale ještě tady blízko něco na sebrání. Zajebnu, ještě 1400. Ufon. Co on sejmuje, ještě 800, to ufona je hodně. Ale on tam furt hřve. Má nějaká raketa, co tam lítá. To je ta navádička, nebo co to je? Čekat, nemůžu tady náhodou udělat ještě něco jiného. Můžu to pauznout. Mám to. Paráda. 7000 bodů. To se mi teda líbilo víc, když jsem musel zničit víc těch nepřátel. Ale co, sbírám to AA, nebo co to je?
Wolf, Badger, Rhino, Wolf, Badger, Rhino. No, mám tohle, protože to má velký štít, já si to sice můžu navolit, no, ale... Čo mi to je asi? No, zkusíme dál. 7000. Štít si tady nechám. Zhebnul. No pojď. Hýbej se. Tak. Tamhle napravo někdo bude. Tady střílím na zdař Bůh. Nechcem ho zasáhnout, asi. Co to je? Takhle přece reálně nemůže jezdit. Vůbec není reálná hra. Teď si mu ten štít. Kdyby tady někde měl být ještě za mnou. Ty jede, tak já ho netrifím. Se tady objevilo tohleto zase. Tady je ten štít. Seberu, ale už nemám náboje, no tak to si můžu jít sbírat náboje teďka. Tam je ufon, tam něco leží, tak se zatím vydám. Oni mi budou střílet dozad, to je štít. Ono by něco mohlo být, co to je, to nebude, to je zase štít. Sbrát teda nebudu. Teď už si to chci vzít, protože do mě něco napálilo. Palivo. No, tohle je konec mapy, za to už nemůžu. Co je tohleto? Ačko, náboje. No, tak konečně, mohl bych někoho sejmout. Nechat tady do sebe beztrestně střílet jenom. Ty šmejde jeden. Tak, už ti to nevyšlo. Ufona bych ještě mohl sejmout, ten dává hodně bodů. Už nemám náboje, takže musím si nechat střílet dozad. A něco je, tady jsem to viděl. Aha, náboje, já jsem skoro mrtvej, štít. Mám polovinu štítů, tohle budou náboje. Tak, ještě něco tady někde je, vypadá to, že tamhle. Ať je to štít aspoň, ne, to bude amo. Ačko, a tamhle ty dvě věci, co nevím, co dávají. To je M. Jo, to jsou možná rakety. A já žádný nemám, tak proto mi je to nedoplňuje. Počkej, vyskuji. To bych je měl nahoře nakreslit. Nemám je. Hezky, já jsem sejmul, jsem ani nečekal, že tak rychle umře, když mám tady další. Tak zastav. A nech se trefit u toho. Takže to M nemusím trefovat. Respektive sbírat. Ale zase, kdybych si nějaký rakety dal a pak si je tady sebral, to by to bylo asi o to lepší. Takže co bych si ubral? Teď potřebuju všechno. Maximálně tak amo. Já si... Ještě žiju? Nežiju. Ne, jsem si nevšiml, že mám málo. Jsem se chtěl ještě podívat, kolik mi zbývá bodů, abych to dojel. Ne, jsem to provedl. Začátek 21. století. Válka pořád pokračuje. A je zuřivější než předtím. Nový typy tanků byly vyvinuty. Někde byl vyvinut smrtelný počítačový virus, který změnil pokročilý tankový systémy proti asi nám.
je samozřejmě nesmysl. Nebo jako... Se každý bojí toho AIčka. A kdyby ty tanky ovlád nějaký virus, což by se mohlo klidně stát, tak ale pořád jsou to tanky. Nepůjdou do vody. Nenatankujou si. Nenabijou si nový náboje. Jo. Nevyrobějí se nový sami. Takže by stejně skončili za chvíli. To by musel mít celou infrastrukturu, jak všechno tohle dělat. Jak se vyrábět, jak se dobíjet, jak tankovat, kde brát to palivo, tak asi by si ho museli sami čerpat z ropy a pak ho vyrábět, protože lidi by jim ho nedali, že jo. Takže, nevím. Normál to? Ne, já jsem to chtěl vidět ti. Ne, tak dneska to udělám jinak. Wolf. To je ten hnus. Je asi hodně rychlej, takže si ho vemu. A má jednu raketu, budu využívat raketu. A když si dám tady tohleto off, tak to nejde dát off. Aha. Tak proč to tady je, když s tím nejde nic dělat? Tak teď uvidíme, tamhle nahoře mám nakreslenou jednu raketu. Co je tohle? To jsou náboje. Jsem vystřelil, když mám tenhle ten. Jo, vypadá to. No jo, je to opravdu naváděčka. Asi když mám takhle ten zaměřovat změněný, můžu vystřelit naváděčku, bych řekl. No to za něj letí a sejme ho to. Tak ještě mám zabít dva. Prvním levelu se asi bát nemusím ničeho. Nevím teda, jestli jsem rychlejší, nebo nejsem, nebo co. Protože tady v tomto těžko... Well. Poznám. Čekaj, když jsme v tom prvním, můžeme se ještě podívat na sopku. Pěkný, erupce. Vypadá to jako ohňostroj. No a je to hotový. Ale teď bych chtěl... Na to mám čas. 200 sekund. Musím přežít. Ne, musím nahrát 2000 bodů. Bych třeba čekal, že když budu hrát furt dál, tak se mi budou tam nabíhat nějaký body. Tady to jsou rakety. A budu si moc vylepšit ten tank, ale to nevypadá. Takže já použiju raketu teďka. No, mu to nic neudělalo, je tvrdý. A nepomohlo mu to. A teď si vemu ty rakety, jestli mi to dá. Dalo mi je to. Dobře. Takže o to jsem silnější teďka. To jsem o to sice silnější, ale už jsem ale mrtvej. A už to mám. Dobrý. Takže ta druhá raketa mě zachránila. Jinak bych musel jít pro štít honem. No a když už tady jsem skoro mrtvej, tak co tam dál? Jak jsem byl předtím s tím silným tankem? 3000 bodů mám nahrát teďka. No já bych tady to všechno chtěl postupně zvyšovat na stovku. Nepřítel v dosahu. Tady tu, hej, za mnou něco je. Co je tohleto? Palivo, to si vemu. Sakra. Raketu. Ještě jednou už zastav a máš to spočítat. Tak. Teď je rychle někde sehnat raketu. Tohle není, ale náboj je taky dobrý. Tady něco bylo, já to moc dobře viděl, ale nejdřív si seberu tohle. Jsou taky náboje. To jsou rakety, tak. Kdo jich chce schytat? Je tady nějaký ten tvrdák? Je. Pojď sem. Tady máš raketu a seš tuhej. Tady je něco, což vypadá jako štít, což se mi hodí. Taky ještě 1000 bodů. Tamhle to vypadá jako na rakety.
takže já zapnu couvačku a hodím to na něj. Tak. Ještě 700. Ještě nějakou raketu by to chtělo, tak ten štít. Tohle bude F. Palivo. Ufona slyším. Ne, to není ufon tohle, to je raketa, naváděčka na mě letí, tak. Za 5 kg. Aspoň za to mám bonus, no. Tohle štít. Ale já ho nepotřebuju. Potřebuju spíš, jasně, si to asi vemu bokem. Náboje, jako dobrý, ale já než tady budu hledat nějakou raketu. Nebylo by to tohle, nebylo. Tak je prostě udělám. No je to. Čtyři tanky mám zabít. Čekat něco je tady vepředu, ježiš, to je zase tenhle ten vádičku. Jsem tam hodil, ale že by ho trefila, to si moc jistý nejsem teda. Nevím, jestli jsem si nějak nevyplejtval. Nebo jestli se mi nehodil mimo to zaměření. Někdo do mě se snaží pořád střílet, tamhle jsem viděl mládičky, takže asi vemu radši. Co to mám? Na málo nábojů, ale nevadí. Já si vemu raketu, tím ho dodělám. Je potřeba nějak rychlejš otáčet. Doufám, že je to ten, co je za mnou, jo? Jo. Jo. Zaměřím. Až zastaví radši. To nezastavuje. Tak. Mládičku, možná, jestli jsem si sám nesestřelil. No, taky možný. Tady do mě střílejí dva, nebo co? Já jsem někde na kraji mapy a nemůžu se hnout. V rohu. Aha. Jsem myslel přesně, že jsem na opačné straně. Takže, ale teď tam někdo je? Ty jsi tady, tady někde má být konec mapy. To není dobrý. A já nemám náboje. Ani štít. Jsem pořád na kraji mapy, to je tak blbý. Jsem tam zaseklej, ono to dělá furt ten zvuk. No, palivo. Mám navádičky, ale já potřebuji štít. Palivo. Náboje jsem minul. Palivo. Náboje. Konec mapy. Náboje. Navádička na mě letí. Tam něco je. Ježíš, on to mě tank rovnou. No. Tak já nevím. Takových věcí jsem sebral a štít tam nikde nebyl. Proč mě to hodilo na kraj mapy? Jako čumákem ven. Tady bude štít, že jo? To víš, že jo? Tady je štít. Jednoho mám ještě zabít. Jsem věděl, že jsem ho neměl sledovat, protože on prostě zastaví, otočí se na mě, vystřelí. Teď jsem tomu třeba, zdá se, unik. Pět tisíc bodů, no. Tohle sbírat teda nebudu. Tamhle to vypadá na štít. Já to schytal pěkně tu naláděčku. Co to? On tam hodil zpátečku a jede pospátku, jo. Mám znamenat. Když to teďka takhle couvnu. Tak jsem to tady předjel. Seberu si to. Na druhou stranu si měl zatočit, to by tě sejmulo. Stejně si tuhej. Potřeboval bych nějaký ufona, ten dává hodně. A nebo raketu by na mě mohli hodit. To taky lepší než zabíjet tank. Pokud to teda stihnu zabít. Náboje. Jsem sice doufal ve štít nebo raketu. Se náboje. Tentokrát nepotřebuju. Tohle je palivo, to je dobrý. A už se blížím ke konci mapy, takže já hodím zpátečku trošku. Tady to bude F. No, až to tady vyzbíráme, mě zajímalo, jestli to tady... Jestli tady už nic nebude, nebo jestli se to objevuje, no. Tank za 300. Potřeboval ufona. Ufone! Ale pojď se zabít. No, tady vyplejtvám náboje. Ufona netrefím. Za 600 jenom, jo, takhle trapný ufon. Raketu slyším.
si asi nevyhnu. Rovně trefila. A to nevím. Tyjo, ty to tam perou. Třeba náhádičky, zrovna tady nikde nejsou na schvál. Tady něco leží. Palivo. Náboje. Dáme za stromem, to je palivo. Musím někoho zabít ručně. Palivo. Ale raketa, no konečně. A druhá, tak to si brát nebudu. Ani couvnu. Tady pak jste. Tak. Cože? Jak to, že to přežil? Víte, to je tenhle trapný tank. Já vím, že do mě ze strany střílel, jenže já jsem byl překvapen z toho, že to přežil. Ne, hraju. Naladěčku. No, to se vůbec nemá. Raketa dražší než celý tank, který to sejme. Musí štít. Vezmu si náboje, otočím to. Sejmu něco, chtěl jsem říct ufona, ale... Teď se mi posnímal, kde je ten ufon? Teď bych ho potřeboval, tady. Tak a je to. Takže 6000 bodů teďka. Vlna 6. Kam jsem se dostal předtím? No, neřekl bych, že mi to nějak extra jde. Náboje. A je největší chyba, když se tady zastavím a čekám. No, otáčím se na místě. Proto já vždycky zkouším ještě do toho otáčení jet. Třeba dozadu. No má na zpátečku tady jezdí. Počkat raketu, tak tady jsou mu další. No tohle to sejmulo hned a tam tomu jsem poslal raketu do ksichtu. A nic, hele, tady je další raketa. Takže vyplejtvám. Tak. Musím najít, kde byla tady. Tamhle někdo je. Jo, trefilo ho to. Tady mě někdo furt otravuje. Jak to, že střílí skrz, když já nemůžu? No, ještě 4200. To je hrozně moc. Tady jsou samý trapný tanky, dávají málo bodů. Ufoni. 2600, to je lepší. Ale ono to chcíplo, na takovou dálku. Asi na mě letí naváděčka. No jo. To je tenhle ten zvuk. Za 5 kilo. Ale tady jsou moje naváděčky teďka. Teď zase já. Tak, máš to. Co ty tady couváš, prosím tě? Nechtěl bys nejdřív zabrzdit, než začneš couvat. A ne to tam překopnout takhle. Ajajajaj, mě rušly náboje. Tak si je hned vemu a pokračuju dál. Ještě 2200 a je, tady začínají už tyhle ty blbý tanky, který nemám rád. Ale aspoň za 700. Musím palivo, abych mohl trošku jezdit. Tady ještě něco leží, jak si taky rakety. Tak si to taky vemu, hned to někomu pošlu, přepošlu. Neseš. Tady. Tak, přeposláno, doručeno. Ještě 900. Ufone, tebe bych chtěl zabít. A to nebudu mít víc. Ježišmarja, nedělej drahoty. Tak teďka si letěl doleva a teď už zase nevíš kam. No a už nemám náboje kvůli tobě. Sakra, tam byl ten zlej tank. Ale rakety. Aspoň co, tady konec mapy. Už zase po mně jde nějaká raketa. Prčic, no. Jsem byl na kraji mapy, jsem se tam zasek, takže jsem nemohl nikam. Já jsem chtěl couvat předtím a sestřelit to na vádičku.
Že by normálně šlo snad. Že to na to zaměřoval, jo. Zaměřovalo. No, ale co pak to jde, když jsem na konci mapy? Vidím tam naváděčku. Vlastně, to přežil, nevím proč teda. Nebo jestli to se střelil, on to asi se střelil, aha. Tak to jedině. Uf. Šestá vlna, už mám 0 životů. 7000 bodů. To se zbláznili, tak tady asi končím. Sedmá vlna, to bude moje konečná. Mám takový pocit neblahej. Možná jsem si měl vzít nějakýho raketáka. Kde jsou ty tanky? Tam něco je. Tady. No jo, to je ten zlej. Na jednu ránu? Dobrý. Tak já budu sbírat rakety a zabíjet je na jedny rány. Na jedny rány. Na jednu ránu. To je fuel, už vidím z dálky. Tohle je raketa. To chci přesně, ne, to bude štít. To nechci. Co je tohle? To je náboje. Mě tu raketu nedají. Tohle je nějaký ten kvádr. Tamhle to by mohla být raketa. Jo. No, a nechci být u kraje té mapy, protože to je na prd. To bych mohl sejmout takhle. Ale taky bych tě mohl sejmout jinak. Ten fon je celkem hodnej, bych řekl. Tak už je tuhej. Tak potom nebudu zbytečně střílet. Vemu si tady raketu, to paráda. Toho zastřelím a je po něm. Po něm nebudu zbytečně střílet, vemu si tady náboje. Tamhle možná byla raketa dokonce. Tady někde. Ne, jsou náboje. Aha, nacouval jsi do toho. Tohle by mohla být raketa. Ne. To po mně jde raketa. Už asi do mě dojela. To není dobrý, teďka potřebuji štíty. Konec mapy, to taky není dobrý, tam se rád zasekávám. Já potřebuji štíty, nutně. No a tohle je sice raketa, to je hezký, ale radši bych potřeboval teďka štít. Náboje. Náboje, no, tak to je paráda, konec mapy je ještě horší. Tak někoho tady oddělám. Fune, jo. Fune, dej mi radost. Vystřelil tu bez zaměření do prčic, vyhodil jsem všechno, nepáhaj. Vyhodil jsem raketu, ufon mi ulít, tank jsem netrefil, tady si vemu další, no když to nechci. Nechci náboje, já potřebuji nutně potřebuji štít, tady si ho mít nebudu, tak je po mně náboje. Tohle by mohl být štít, jo, žiju, ještě si potřebuji sebrat další. Zase raketa po mně jde. Dobrý. Zbavil jsem se jí. Náboje. Raketa. No tak teďka musím někoho sestřelit. Bych to i plejtval. Zase mimo. Zase jsem ho nezaměřil. Tohle musím zaměřit, protože ten je rychlej. No to se střelil snad, zase. Tak ještě jednu. Kde seš? Tak, teď už to nesestřelil Parchant jeden. Ufon. Ne, to ufona nedá. Sakra, pojď sem. Přestaň blbnout. Tady něco leží, já si to teda vemu. Štít, rakety a na někoho jí vyšlu. 3000 ještě, ježiš, mě dochází palivo. To nikoho, na nikoho vysílat nebudu a musím tady rychle sem. No a to je přesně v oprdu. To samý rakety. Zalítlo to do baráku, nebo do stromu, nebo co to bylo. Takže já chcípnu na benzín.
Divný, že mi to nežere palivo, když se otáčí. Jo, to asi žere míň, ale... Prostě by to žralo. Ne, tak mě ještě stihli zabít. No ale počkej, teď jsem tady měl někdy nějaký ty... To nechám, tady to ukazovalo ty tanky. No já si myslím, že by to stačilo teda. Dvakrát jsem si to zahrál. To je zase jedna z těch her, podobně jako jsem tady na tom Linksu hrál ty auta, kde se dalo vystupovat z auta a chodit i pěšky. Ale to je stejný problém, i když tady by se to asi vyřešit moc nedalo, to jsou prostě tanky. Že když chci někoho zabít, i když tady se dalo líp, manévrovat, no, tak jediná taktika je jet přímo k němu rovně a střílet do něj, anebo trošku před něj, když někam jede. No ale tím pádem taky on střílí do mě, jo? Takže to je taková taktika, že dva k sobě přijedou, míří na sebe a je po něm. Potom, který má mít životnosti. Ale zase tady můžu používat navádičky, což je dobrý. Ty teda jsou naváděný jenom pokud vystřelím v ten moment, kdy mám nepřítele v zaměřovači. No, teď. Normal tank. Hits 2. Zbraně gun. Rychlost střední. Body 300. Tak druhým tlačítkem si to přepínám. Ne. No tak proč mi to neukázalo další? A tady to nevím. CPU enemy on. Off by se tam asi ani nevyšlo to napsané. Tak nevím, proč to tady takhle je. A když já to nechci, já chci zpátky, musím, aby mě zabili. No, to nejde quitnout. Jo, jde. V obě boční tlačítka na ovladači, když zmáčknu, tak spáchám sebevraždu. No, tak to jo. No a teďka jsem chtěl teda to udělat jinak. Zmáčknu druhý tlačítko. Tím se dostanu do titulku. Zmáčknu ho ještě jednou. Tím mi to začne ukazovat tank. Teď do stran. Jo, je ono. Power upy. Na to jsem všechno přišel. Ammo, štít, fuel, missile. Saucer. Já jsem tomu říkal UFO, nevím, co je saucer. Jedna rána do něj stačí, zbraně nemá. Tak on mi nic nedělal. Rychlost rychlá, bodů 600. Tohle je ta raketa, co dělá vždycky ten zvuk, že po mně jde navádička. Stačí jedna rána do ní, zbraně nemá, protože sama je zbraň. Rychlost velmi rychlá, bodů 500 dává. Zničím. Tohle je ten zlej, se kterým jsem... Snad i jezdil, ne? Já. Nebo s něčím podobným. Heavy tank. Těžký tank. 6 střel do něj musím dát. On má 2 gany, 2 kulomety. Rychlost pomalá, jo? Tak to mi teda nepřišlo. A budu 1000 dávat. To bude možná jiný, než ten, co tam jezdil tak rychle. Tohle byl ten, co tam jezdil rychle. No jo, rychlost velmi rychle. Super tank. 3 střely do něj. Jo, jasně, takže tohleto, to jsem tam viděl, to na mě vždycky jakhle čumělo a střílelo to do mě, ale v té předchozí hře, tady myslím, ne, to bylo někde dál ještě možná. Supertank, tenhle tam byl furt. Kulomet, velmi rychlej, 700 bodů. Normální tank, no to je všechno. No. Tak jak říkám, ono se to, cílem hry je vždycky sestřelit určitý počet nepřátel, anebo nahrát určitý počet bodů. Ty nepřátelé se mi líbily víc, když je to vlastně na stejno asi. Ale problém je, že já tam mám vlastně palivo, potom tam mám to, ty náboje a rakety. A raket můžu mít tolik, kolik si jich na začátku koupím vlastně, ale to si koupím pozice pro rakety.
takže když si nekoupím žádný a pak si je klidně seberu, tak je furt nemám. No ale když si koupím rakety, tak zase o to musím snížit třeba palivo, nebo náboje, nebo štít. No a toho všeho mám nedostatek furt. A nejhorší je asi to palivo, protože jakmile mi dojde palivo, tak už neudělám nic. Už tam můžu jenom stát a nic nemůžu dělat, což je logický. Ale čekal bych aspoň, že právě když budu hrát furt dál a dále dostávat se dál. Takže kromě toho, že tam přicházejí ty těžší tanky a musím nahrát víc a tak. Takže tam taky bude něco, čím si budu moct ty tanky, ten svůj tank, upgradeovat. A vylepšovat si, že budu moct mít víc nábojů, víc paliva, víc štítů a tak. Ale to tam bohužel není, to si můžu jenom před každou misí nastavit nebo rozvrhnout nějak jinak. Ale to je asi tak všechno. No a když si to rozvrhnu jinak, tak toho mám ještě míň. Proto jsem třeba ze začátku fungoval bez těch raket. No ale nakonec jsem zjistil, že když si tam dám aspoň tu jednu, tak je to dobrý. Že když tam leží někde, tak to k něčemu je, že je můžu sebrat a vystřelit. Ale hrozně pomalu se to otáčí. Takže já když takhle jedu někam, utíkám, seberu ty rakety. A teď se chci otočit za sebe, abych je vystřelil, a zase otočit zpátky a jít dál. No tak to trvá strašně dlouho a mezi tím do mě samozřejmě střílej, takže nejlepší je otáčet se nějak, takže furt jedu a pak začnu couvat a zase furt jedu, nebo furt se točím a furt jedu dopředu nebo dozadu a tím pádem se otočím a trošku jako se hejbu a nejsem tak snadný cíl. No jo, jenže pak už odjedu úplně od toho místa, kde jsem chtěl třeba sebrat druhý rakety nebo něco jiného, vůbec nevím kde jsem, kor tady v té grafice. A ještě ta arena je omezená. A když já vyjedu z té arény, tak se tam zaseknu a dělá to takový zvuky jak kulomet, takže jsem si kolikrát myslel, že do mě někdo střílí a přitom já jsem jenom chtěl vyjíždět jako z mapy nebo vycouvávat. A navíc se tam zaseknu a kvůli tomu do mě třeba střílejí a já nepoznám, že nejedu. Že zase ta grafika je taková, že se tam těžko něco poznává, takže jako ty, potom už jsem se začínal bát toho, že jedu ke kraji té mapy a radši jsem se od ní snažil držet trošku dál. Ale jinak na tu dobu určitě zajímavá hra. Vím, že něco takového jsem hrál na PCčku. Tam jsem hrál, to byla nějaká ale nová hra, novější. Když začínal internet, tak to byla snad první hra, kterou jsem hrál přes internet. Jsem se tam připojil a to byly právě taky nějaký takovýhle tanky. Samozřejmě ve vyšším rozlišení a tak. Ale hrál se to přes internet. To byla moje první internetová hra. A potom samozřejmě ještě předtím to bylo na automatech, ale to jsem snad nikdy nehrál. Tam to mělo vyšší rozlišení a vypadalo to líp. Ale i tak tohle je docela hratelný. No. Ale žádný zázrak to taky není, takže třeba bych tomu dal za hodnocení. No. Asi ten průměr, protože za odpad bych to nepovažoval úplně. Když mohlo to být trošku propracovanější. A nejvíc se mi na tom na celý hře líbil ten výbuch té sopky. Takový pěkný ohňostroj. Jsem nečekal, že tam se s tím někdo bude dělat. Takže dobrý, no. Chtěl bych vidět, jak by to vypadalo, kdybych to dohrál, což je teda jako možná by se mi to mohlo někdy povíst. Taky záleží, jak tam narazím na ty power-upy, abych si doplňoval štít a podobně. Nebo kdybych si třeba vzal víc raket a vypálil. Což mě taky bylo zajímavé, že já jsem někdy na něj vystřelil raketu. Myslel jsem, že musím třeba víc raket, aby ho to zabilo. Ale pak jsem zjistil, že příště jsem vystřelil jednu a zabilo to hned. Takže podle mě asi on taky může sestřelovat ty rakety, co já na něj pošlu. Což je teda zajímavé. No ale kdybych si třeba vzal tank, který má 3 rakety, tak by se to dalo ničit rychlejiš, ty nepřátelé. Možná se dostat dál, snadnějiš, možná. Protože o to bych měl víc, méně zase štítů, nebo nábojů do kulometů, nebo paliva. Palivo bych asi neriskoval snižovat teda. No takže to byl Battlezone 2000. Já to teda vypínám. A bude se losovat hra pro příště. Tady ho odstraním ze seznamu. Tak, tady se nížím. Minule jsem zapomněl odečíst tady ty posilovací platformy, posílení platform, takže jsem to mimo video ještě potom odečet. Teďka to odčítám hned. Tak naplním to, co to je.
Semhle. A vylosuju teda platformu, ze který budu hrát příště. Pojď. Tak. A je to... Je to PlayStation. No jo. Už je to tady zase. Takže máme PlayStationa. A co pak to bude z něj? Tohle to odeberu, tohle to přidám. Mám to teďka pomalejší. Nevím teda proč, ono to asi šáhá někam na server, protože já zrovna odesílám video. Ale proč to, že by to šahalo na internet, že by to někam odesílalo? On to odesílá všechny data, co tam dávám. Ježišmarja, co teď budu dělat? No jestli to tam odesílá teda seznam těch her. Tak tady budu půl hodiny. I když je to jenom text. A nevím teda, proč by to měl někam odesílat, že by to někdo sbíral, jo. Se mi nezdá. No. Se podíváme. Dáme si tady síť. Jenže to teď neuvidím. A nebo to prostě jenom, nevím, co to dělá. No počkat, co jsem tam dal? Dal jsem tam všechno. On už je to načtený. Jo, to je jedna volba. Co jsem to zase vyvedl? Co to tam je za volbu? No to je tohle? Jo, ono se mi to asi označilo pozdě. A já jsem skopíroval jenom jeden řádek. Když to bych tady čekal rok a nic by se nestalo. Ne, dobře, no. Tak já už jsem, mě bylo divný, že by se to k tomu potřebovalo nějaký server. No jasně, že to hned, nikam se to neodesílá. No. Takže, bude to hra, která se nazývá... Monster Rancher. Tak to netuším. To jsem v životě neslyšel. Monster Rancher. Monster jako obluda, anebo jako monster truck, takže auta. A rancher jako nějaký kovboj. Spíš bych to viděl na ty auta. Ale je to divný název. No, dáme si sem náhradníka. A první náhradník bude... South Park. Mimochodem by mě zajímalo, proč to všichni čtou a říkají jako South Park. Já nejsem teda žádný angličtinář, ale v životě jsem neviděl, že by někdo, nebo neslyšel, že by někdo řekl, já jdu na South. Jako na jich. No nevím. A další náhradník. Runabout 2. To je zase nějaký ježdění určitě. Run jako běžet nebo skoro jako jet. 2. Tak to jsem taky neslyšel. Takže vylosováno máme tady na tomhle odkaze, který je i pod videem klikací, se můžete podívat na seznam všech mých videí, případně pořídit nějakou odměnu a posílit taky nějakou platformu, aby se losovala častějiš. A nebo si tam pořídit hru na přání. No a příště já budu teda hrát. Tak teď se to ale musí od někud načítat. Teďka budu hrát na PlayStationu Monster Rancher. Nevím, to se mi nezdá, že by to byly ty auta. Možná to bude nějaká 3D jako plošinovka. My pak všechno předělávali do 3D, takže se to nedalo hrát. Takže spíš bych to typoval na nějakou takovou 3D plošinovku, no, něco takovýho. Ale vůbec netuším teda.
No a ty náhradníky, máme teda South Park, abych to řekl dobře jako všichni, teda nevím jestli dobře, ale jako všichni, takže nebudu za blbce potom. I kdyby to všichni říkali blbě. To jsem nikdy nehrál. Viděl jsem jenom pár dílů v televizi toho seriálu. A tohle to taky vůbec netuším. Ani mě nic nenapadá, co by to mohlo být. Jenom nějaký auta nebo závody, podle mě. A nebo úplně cokoliv. Takže jsem na to zvědavej, co na mě vybafne tady z toho. Protože předpokládám, že to bude hratelný, že to nebude nějaká německá ptákovina, že nebudu muset použít náhradníka. Snad. Uvidíme.